tohle to bylo tady. Tohle to bylo tady, ta lednička, tohle bylo posunutý takhle. Na mě se nekoukejte, já to jenom... Pyrotechnika, bacha, tam už Neviděl, ale... Na to už je to! Trošku kontrolovat. Tak
jsem nepochopil. Jsme to měli tady oběc, politické zpravovat. Ty mrtko, vole! Rohlik tam, chudák, vole! Zabitej, ty vole. Tak teda z větší dálky takový obhouček, takhle jsme to házeli. Ono nic, on spál. Tak jsem vzal kouli, ty vole, jsem úplně dozadu takhle a švih, ty vole. Takhle se tam začala hravat, ty vole, ty si říkal, tak asi má zlovený žebra, vole, aspoň nebo něco takovýho. A ono nic, on se to hraval, ty vole, učesal si vlasy, vole, otočil se na druhý bok a spal já. Jsme byli před barákem s otcem, vole, a jako jsme si tak kecali a pak říká, opět jestli nechci jet někam. No nějaký, já nevím, na se posedět a tak. A tak prostě najednou přijel, kopal tam, zastavil s tím svým černým Citroenem, ty vole, s kombikem. A zastavil se tam a říká, něco s otcem si tam vyřizovali a pak říká, otec, jestli by nás nikam nehodil. A on říká, no tak jestli chcete, jestli se mě znáte dopředu, protože vzadu mám plno. Ale holi, co to dělá?
and drown. Když vidíte takto, Thank you.
Stůj, to jsi měl to šátku. Ne, ne, vole, já už jsem tam. To je biga. Otoč to. To je někde, ale. To za to je jo. To je kao Adrian. Ký boranžový. Ono možná být zjistí. Ne, no. Ne, ne. Když Bora se přečí to, tak je... Teď se přijete k roli bez ten vlad i lamoka uzvičáno a nemá ty prchá palilo snad pivo monia je kaneta i kumeno strivo kisa je gorivo prasia je zvuk utopia do pič dostačam za šrač prvali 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 Thank you.
Malinka je ještě větší než vám. Prosím tě. Už rychle mluví, ne? Nejsem, nechy tady. Tyhle ještě teče mlíko po bradě. Ne, to není mlíko. Ale jo. Andrea, smím vám to dozdru. Ha? Smím vám to dozdru. Čau. Je plná. Ukáž. Nechte moje, tu mi nejtu plnou. A potom modelka. Co? Mařino? Yeah.
to já jsem... Když ho chvíli nahrál, tak to tak lidi. No. Normálně, taky dost. Teď už zakazuješ, teď už zakazuješ, teď už zakazuješ, teď už zakazuješ.